Čížkovická cementárna neplánuje do budoucna další spalování ropných kalů. Uvedl to nový ředitel cementárny Januš Miluch. Kaly z Ostravska, jejichž spalování v cementárně zvedlo velkou vlnu nevole u široké veřejnosti, mají být v Čížkovicích na Litoměřicku likvidovány do roku 2018. Poté už chce cementárna podle posledního vyjádření spalovat pouze standardní průmyslový odpad z regionu, který by jinak skončil na skládkách. Je to vůbec poprvé, kdy vydalo zamítavé stanovisko pro likvidaci dalšího škodlivého odpadu samovedení firmy. O likvidaci 110 000 tun ropných kalů z Ostravska se rozhodovalo na přelomu léta a podzimu roku 2011 a celá záležitost vyvolala mediální, politický i občanský rozruch. Vzniklo například Litoměřické sdružení proti kalům, které uspořádalo řadu demonstrací a dodnes pálení sleduje. Stejně tak Ústecký kraj provádí v cementárně nezávislý monitoring, zatím ale nebylo zjištěno žádné překročení předepsaných norem. Pokud by stát chtěl v Ústeckém kraji v budoucnu spalovat další kaly, bude muset tento záměr nově předložit ke schválení krajské radě.